Dobrý deň, moje jméno je Miroslava Vetráková a vítám vás v dalším díle Pvc podcastu. Mojím dnešním hostem je jedna z mála žen vo vedení v Pvc. Je HR direktorka a zároveň moja šéfka. Několko rokov žila v Kanadě, konkrétně v Torontu a pracovala v Toronto Dominion Bank. S manželom Tomášem vychovává tři děti. No ale dnes se pobavíme nie len o jej stúpaní v karenom rebríčku. Martina Kučová, ahoj. Ahoj. Marti. Jedna z mála žen v ovedení v PVC. Ako se tam mezi mužmi cítíš? Já se v PVC cítím dobře, bez ohledu na to, jestli to je mezi muži nebo ženy, protože v PVC my máme 51 žen, 49 mužů. A vlastně, já jsem nikdy nepřemýšlela o tom, že ve vedení máme jenom muže a že by mě to mělo nějakým způsobem omezovat. Mm -hmm. To znamená, je to vlastně první, kdy se nad tím zamýšlím. A upřímně, cítím se dobře, to znamená, nemá to na mě žádný vliv. A máš pocit, že jsi se možná musela viacej pro svou kariéru nadrět, než muži? Uh, to je zajímavá otázka. Hele, myslím si, že jsem se nemusela nadřít více, co se týká v rámci jakoby PVC, ale když to porovnávám, a doufám, že to neposlouchá můj manžel, tak uh, jako v životě celkově, protože přece jenom jakoby obstarat rodinu, uh, myslím, že jsi zmiňovala, že máme tři děcka, uh, obstarat všechnu tu logistiku kolem uh, a zároveň vlastně dát té práci jako všechno to, co dávají ti muži, uh, kteří třeba nemají tu starost o tu rodinu nebo i ostatní, tak uh, celkově ano, ale určitě ne v rámci jakoby té pozice, kterou mhm. jsem zrovna dělala. Mhm. K téme vlastně právě jako sklubení a vychovávání a dětí, staraně se o rodinu a kariéry, to rozhodně je téma, hmm. které chceme ještě dneska prebrat, ale to se jen tak za, za chvíločku. Ale zajímavá, možná ještě tvoj začátek přece, Koliko Kolikho jsi mala roku, keď jsi nastoupila do PVC? Tak uh, budu počítat, byl to rok 94, to si pamatuju velmi dobře, takže si dopočtěte, bylo mi 23. Wow, ok, wow. <laughs> ano, ano. A proč PVC? To byla strašná náhoda. Nebylo to PVC, bylo to Cooper tu dobu. V tu dobu byla ještě Velká Šeská a, a už tu dobu na Vysoké škole ekonomické byly kariérní dny. A, já jsem tu dobu měla nabídku do a, firmy, asi to můžu říct, byla to Pepsi Cola a, a moje kamarádka se ještě rozhodovala. Tak mě prosila, abych s ní šla na ty kariérní dny. A jedna z těch společností, kterou jsme náhodně navštívila, byla společnost Cooper Sunlight A ten pohovor byl vedený strašně mile. Bylo tam spousta mladých lidí, který mě oslovili. A to a... se vlastně vůbec nezmenilo. No, no já, tak, to teď budeme pohovory. <laughs> a, no, a, je to, to ono. A já už, když jsem na tom pohovoru byla, tak se mi tam velmi líbá ta atmosféra a ty lidi, který jsem tam potkala. A protože jsem dostala nabídku, tak a jsem nezačala. že to si no ještě vlastně neveděla, že jste tam potkala i pana manžela? No, to ještě, rozhodně ne. Ale byl tam? Tam ještě ne, ne, tady ještě ne. Tohle to byly ty kariérní dny, kde jsme se potkávali s lidmi, Aha. kteří byli Cooper Library. A asi 25 z nás nás poslali nabídku a poslali, pozvali nás, aby jsme se šli podívat tenkrát do Cooper Library na Karlově náměstí. A tam jsem potkala těch 25 lidí, tu skupinu, a jsem říkal, wow. Jo, to jsou lidi, se kterými si mám co říct, který by mě bavilo s nimi pracovat. Takže jsem zahodila do košetu nabídku od Pepsi -Coli a šla jsem do Cooper Sun Brand. A tam si setkala lidi, kteří jsou s tebou ještě dodnes v PVC. No je to s podivem, ale z těch 25 lidí, který jsme tenkrát nastupovali, tak jestli dobře počítám, tak minimálně pět nás stále ve firmě je. A možná dokonce šest. Máme tam čtyři partnery, z nich jeden je ten nejvyšší náš CMP, mm -hmm. Jirka Mozer. Jirka Mozer. jeden z nich je můj manžel, co zmiňuje, kterého se potkala. Kolega, no, asi ho zmíním, Václav Pímech, se kterým hodně spolupracujeme mm -hmm. v rámci AC Agendy. Kamarádka Věrka vytvarová CMP na Slovensku. No a kolega Milan Zelený, který dělá jakoby Siemasu, což je vlastně i IFRS poradenství. Mm -hmm. Evidentně silný ročník. No jasně. 94. Podehřel se, <laughs> se nám. A ako to bylo s Tomášem? Uh, no, to, to tak jako vzniklo. My jsme byla taková super banda, jak jsem říkala, těch 25 lidí a nevím, jestli to můžete říkat na mikrofon, ano, na kameru, vlastně. 90 a kameru, ale devadesátky a ano, kdo si je pamatuje, taky neprožil, takže nebudu si pamatovat úplně všechno, ale ta práce tenkrát byla velmi náročná. My jsme jezdili ke klientům, pracovali jsme opravdu jako hodně, hodně, ale zároveň jsme i si to hodně užívali. Bylo úplně jako běžné, že jsme spolu trávili večery, chodili jsme spolu na různé akce a tak nějak jsme se kamarádili, každý s každým. A z toho vzniklo kamarádství s Tomášem, které bylo silnější, silnější, a že jsou z toho děti. Je to Ano, to a teda mě to zaujímá, protože jen mm -hmm. Tomáš taktiež je velmi úspešný, dnes vlastně partner, celého assurance v PVC. A ty si vlastně tiež išla po té kariére, možná vlastně nebyla jako tvoja vizia získat prostě pozíciu partnera. A vlastně k tomu se teda to tiež dostaneme. Ale působení dvoch mm -hmm. ľudí v jedné firmě, manželstvo. Ako sa to dá sklobi toto dohromady? Mm. Aby se to neprenášelo prostě navzájom, protože pak ještě přišly ty tři děti, musí to být velmi náročné, mm. jako se dá zžít i v rodině, i v práci. A nepohádat se. No tak to nepohádat se, <laughs> to byl kdyby kdybychom se nepohádali jsem tam. Myslím kvůli tak... práci doma. Mm -hmm. uh, já to vezmu možná trošku ze široka. Uh, my jsme se potkali v práci, která, jak jsem zmiňovala, Coopers and což byla společnost, která byla vždycky velmi jako kariérně zaměřená a lidi, kteří v ní byli, tak tu kariéru chtěli jako budovat a měli jasnou jakoby metu, kam to chtějí dosáhnout. A já jsem možná byla divná. Já jsem to tak úplně neměla a možná znáš mě, nemám to doteďka. Já jsem chodila do práce a mě ta práce bavila. A, a tam v PVC tenkrát nebo Cooper Library mě to bavilo, protože jsem potkávala nový lidi klientů, byla super parta. A, a takže prepač, já jsem skočím no, ti do toho, možná ještě důležité vzpomenout, no. že sice jsi dnes HR direktorkou, ale v HR si rozhodně nezačínala a tvoje začátky byly v auditě až do roku 2020. Téměř, je to tak. Uh -huh. uh, nebo v audite, nejen v audite, byla tam desetiletá pauza v bankovnictví, takže ve finančním jakoby, světě. Uh -huh. Uh -huh. Ale je to tak, já jsem auditor, finančák uh, a tu kariéru jsem budovala, a teď nám si říct, budovat kariéru. Já jsem nikdy nebudoval kariéru. To je možná tam, kam to chci jakoby dostat a vrátit zpátky. Jo. Takže já jsem do té práce chodila, protože mě to tam bavilo. Mm -hmm. a, a Tomáš nebyl jediný, který měli tu vizi, že se chtějí stát nebo vybudovat kariéru v rámci té firmy. Takže v nějakém okamžiku uh, i to jeho očekávání bylo, uh, že já budu doma, uh, že budu mít tu rodinu, já se budu starat o ty děcka a on tu kariéru bude budovat. Takže já jsem nikdy neměla ten tlak... Jakoby na tu bránu tím, že chci jakoby v tom kariérním mm -hmm. žebříčku postupovat. Takže mm, mm, k nějakým jako kolizím a krizím došlo ve chvíli, kdy se to náhodně stávalo, kdy ta kariéra ke mně přicházela. Mm -hmm. To zní to možná hloupě, ale… – Přicházela sama? – Štěstí přijde připraveným. Ano. Takhle bych to jako nazvala, jo. Protože asi ty jsi v nějakém momentě odišla z PVC. Hmm. Já jsem odcházela po třech letech v roce 1997 a odcházela jsem ze dvou důvodů. Jeden z těch důvodů bylo takovéto ponuknutí mého manžela, kdy on v jednom okamžiku, a nebylo to myšleno zlé, ale on velmi hlasitě říkal, že chce budovat kariéru v téhle firmě a že vlastně výhledově do budoucna by možná nedělal dobrotu, kdyby uh -huh. jsme v té firmě byli oba. Uh -huh. Že tak. byla si ty tak, která se rozhodla, OK, tak tomu ustupím. Já jsem k tomu nechtěla ustupovat. to bylo někde na pozadí, kde jsem měla, ale v jednom okamžiku kolega, který odešel po dvou letech z firmy a velmi brzy se vrátil, protože nebyl spokojený v tom biznisovém světě, kde byl, pracoval na velmi juniorní pozici, tak jsem ho začala trochu jakoby hecovat. Uh -huh. A říkám, hele, po třech letech v té firmě musíš odejít na manažerskou pozici. Uh -huh. A on se tomu hrozně smál a otevřel hospodářské noviny, tenkrát inzerce v hospodářských novinách, a ukázal na pozici head of controlling v RiFinse mm -hmm. A říká, tak mi to ukaž. A, a měli jsme se vsadit o flašku whisky, kterou jsem tady nikdy nedostala, ale tu pozici nebo dostala jsem nabídku. Mm -hmm. A protože vlastně jsem na pozadí měla to, že možná Cooper Sun brand dlouhodobě a z toho titul, co jsem říká, není, není třeba mm -hmm. udržitelný. Tak jsem to šla vyzkoušet a šla jsem vlastně do té společnosti, která mě hodně ovlivnila. To byla Raiffeisen Bank. Uh -huh. Vy si zotrvala nějakou dobu, uh -huh. ale potom přišel Secondment právě Tomáša do Kanady? Ano, jo, říkáš to velmi Že jsi vlastně musela opět tak trošku obětovat svoje pohodle kariéry v Bank a odjít do Kanady. Ale byl to pro těba milník, ne? Byl to určitě milník. Přesně tak, bylo to na... Vypadá to tak, že jsem musela obětovat něco. Mm. Mm. Obětovala jsem. Bylo to pro mě krok do neznáma, protože manžel vlastně v rámci firmy postupoval v tom kariérním žebříčku a nabýval ty zkušenosti a já jsem musela se vlastně... Nebo musela znovu začínat. Mm. Ale tam se vracím k tomu, že to štěstí přijde připraveným. Já jsem měla za sebou tři roky, tenkrát ve Velké šestce, big, big Six, měla jsem vystudovaný ACCA, což je Mezinárodní kvalifikace pro účetní a měla jsem dva roky praxe v Bance. A já když jsem přišla na ten kanadský trh s tímhle pěti lety zkušeností, tak oni mě s otevřenou náručí brali. Protože se ukázalo, a myslím si, že to je doteďka, že na tom západě se ta kariéra buduje tak, že člověk neskočí do té velké šesky, tam se ukáže, naučí se spoustu věcí a pak ho ty firmy vezmou a berou ho jako by někoho, s kým chtějí dál pracovat, protože vědí, že už umí pracovat, má nějaké návyky a zároveň jako uh, chce něco budovat jiného. Marti, a v kterém roku to bylo? To byl rok 99. Protože, nevím, dokážem si představit, že prostě i v těch 90 i ještě v 2000 prostě mohlo být docela těžké presadit se z východu na západě. Hmm. Prece jen tam nějaké ty kulturné rozdíly jsou a boli. Nezápasila si s tímto právě možná s nějakým... Asi ne správné slovo disrespekt, ale možná nedvouberá prostě tvoje znalosti a samozřejmě i vek, protože stále ti bylo ani ne 30. Je to Tak. A... Sebe důvěra, nějaká sebehodnota, bylo to tam. Šla jsem tam jako... Ty mala ju? Protože my, jsme, my trpíme Češi, Slováci tým, že prostě nedokážeme se predať tak, jako se dokážu, povedzme, Američania alebo Angličania a tu seba hmm. a sebahodnotu prostě naopak nemáme, chýba nám. Hmm. Ty jsi ju mala, cítila si ju? Neměla a teď se prozradím, co bych možná neměla, ale je to tak... Já vnitřně jsem pořád malá a tu svoji hodnotu jako si Pořád nějakým způsobem musím dokazovat. Uh -huh. uh, takže šla jsem tam uh, s malou uh, sebe důvěrou ale velmi rychle a, to prostředí, které v Kanadě bylo, a, které bylo v tom 99. a věřím, že i teď mi ukázalo, že to je vlastně zbytečné, protože a, já jsem nastoupila do oddělení. to zbytečné jako ty pochybnosti o sebe? Ty pochybnosti, ale a, pomohlo mi v tom to prostředí. To je to, co chci vlastně vyříct. Jo. Tam bylo, a, naskočila jsem do oddělení, kde a, byly podobně staří lidé jako já. A, většina z nich měla za sebou úplně stejnou kariéru. Naskočili v nějaké jakoby, ty velké Šestce a chtěli teď začít budovat tu kariéru v tom bankovnictví. A byly to spousta lidí, kteří byli z různých koutů světa. Někteří byli v té Kanadě, žili delší dobu, někteří tam byli krátce stejně jako já. A já jsem vedle sebe měla kolegu z Vietnamu, moje nejlepší kamarádka byla holka z Barbados, nadřízený byl Francouz, CFO byl Ind. A všichni ty lidi v té Kanadě v nějakém okamžiku začínali. Buď, buď oni, anebo jejich rodina. A byli strašně podporující. Mhm. A vlastně říkali mi to důležitou větu, umíš všechno, to co potřebuješ. A dali mi tu podporu. Uh -huh. Takže strašně brzo jako jsem se tam cítila jako doma. A Martě, co si musela vlastně urobit, to, aby si tam uspěla? Protože uspěla. Uh, no, to je dobrá otázka. Ale uspěla. Uh, když to beru zpětně, určitě. Bylo, jako... no, za půl roku tě nevyhodili. Uh, uh, ne, že mě nevyhodili, dokonce mě povýšili. Takže, jako, takže asi uspěla. Ale uh, beru to tak, že... Uh, já se nechci chválit a strašně těžce, a to je taková ta hodnota, hledáš mm -hmm. takový to, co si udělala jinak. Jo? Já si myslím, že jsem neudělala jinak nic, než to, že jsem tu práci dělala poctivě. Já jsem se hrozně rychle chtěla ty věci naučit. A to mám do teďka. Mně baví se učit nové věci. My jsme možná nezmínili, co jsem dělala. Jo? Mm -hmm. A to je, já jsem dělala... Finančního analytika kreditních derivátů. Já jsem vůbec netušila, co je kreditní derivát. Uhum. A co je kreditní derivát? No to to. <laughs> by jsme tady byli moc dlouho a šli bychom úplně cestou. Ale úplně zjednodušeně, prostě je to nějaký jakoby, obchodní transakce, kdy nějakou současnou hodnotu umocníme několikrát a prodáme nějakou potenciální nějaký deriváty současné hodnoty, mm -hmm. jo. A, a takže jsem o tom vůbec nic nevěděla, ale a, hrozně mě to zajímalo, bavilo mě to. Takže já jsem začala studovat CFA, začala jsem se o těch derivátech jakoby učit a taková ta moje snaha tomu rozumět, a bylo asi to, co mi mm -hmm. jako pomohlo jako uspět. Musím povedat, že je fascinující, že vlastně jako dostaneš se na pozici finančního a analytika. Ještě raz akých derivátů, kreditních, kreditních derivátů, <laughs> o kterých si moc nevěděla, ale ještě si dokázala v Kanadě aby tě povýšili. Hmm. Takže to je, to je to je pro mě to fakt fascinující. Ale k tomu povýšení to možná tady stojí za nás dílení, protože to nebylo, takže já bych si o to povýšení řekla, nebo se cítila na to, že mám být povýšená. Ale zase zmiňuju toho mého manžela, který mi v jednom okamžiku k tomu vlastně hrozně moc pomohl, ale ne úplně příjemně. To byla taková ta situace, kdy já jsem té práci to měla hrozně moc. Byla jsem tam relativně krátce, byl konec měsíce, to znamená, museli jsme udělat tu závěrku, já jsem tam musela zanalizovat, proč jsem byl ten analytik, do toho jsme budgetovali na nový rok a implementovali systém a já jsem opravdu si nevěřila, že to dám a hlavně jsem měla strach, že tam bude někde nějaká zásadní chyba a chtěla jsem ale všem dokázat, že to jako zvládá, tak jsem si neřekla o pomoc. A přijdu domů, sesypala jsem se, manželovi jsem řekla, že už nemůžu, že už jako toho mám hrozně moc a čekala jsem obejmutí, pochopení. <laughs> jako. A ona nepřišlo. Ona přišla rána v podobě jedné věty. A proč nikomu neřekneš? že to nestíháš, nezvládáš. Takže jsem celý večer brečela, ráno jsem přišla do práce a řekla jsem svému šéfovi, že to nezvládám, že toho opravdu mám hodně a že mám strach, že to bude špatně to, co teď tady děláme. Zeptal se mi v klidu, co bych potřebovala, abych to zvládla. Řekla jsem, že dva lidi, dva lidi jsem dostala a díky tomu jsem vybudovala tým, a získala o něco vyšší pozici. Takže vlastně manžel pomohl ještě víc, než přesně v, v podstatě čekala. Hmm. Hmm. No, po Torontě ale nasledovala uh, Bratislava? Ještě ne. Uh, po Torontě následovala zpátky Praha. Ale vlastně ano. Uh, my jsme se vraceli rok 2001 a to už byl takový ten věk, když počítáte 30 uh, na biologické hodiny, mm -hmm. tak už jsem začala přemýšlet o tom, že možná je čas založit rodinu ale přišla taková jakoby, takový háček z Raiffeisen banky, kam jsem sešla po těch dvou letech přivítat s těmi lidmi, které jsem dlouho neviděla. A uh, slovo dalo slovo, a dostala jsem nabídku uh, finančního ředitele. Takže jsem začala no, řík, uh, vlastně na pozici CFO úplně v jiné bance. když jsem odcházela, ta banka byla korporátní a měla 200 lidí. A po těch dvou letech uh, to byla banka, která byla hodně orientována na retail a tisíc lidí. Uhum. A já jsem z té banky cítila tu dynamiku a já jsem u toho chtěla být. Takže tu nabídku jsem akceptovala a šla jsem do toho. A jsem za to strašně ráda. A jsem ráda za to, že jsem měla tu možnost vlastně vybudovat tým, naučit se zase úplně něco jiného. A teprve potom po těch dvou letech, kdy jsem šla na materskou dovolenou, tak v rámci té materské dovolené jsme se přesouvali na Slovensku. Kdy vlastně teda Tomáš opět dostal Second band v rámci PVC? Mm -hmm. Tam si během pěti rokov stihla porodit tři děti. A tam došlo k nějakému okůzlení, jak si dobře vzpomínám. Co to bylo za okůzleně? Já, já tuším, kam míříš. <laughs> <laughs> ano, správně si skrnula, že jsem pět let buď byla těhotná, nebo kojela. Bylo to období, které jsem tak chtěla. Jo? To je jako strašně důležité. Já jsem si vlastně řekla, že pokud půjdu někdy na materskou, že se tím dětem chci věnovat a že v uh, tu donou chvíli budu jakoby pro ně. To znamená, z té kariéry jsem jako vyskočila. Ale buďme upřímní, po pěti letech <laughs> přece jenom uh, to začalo být náročný. A to okouzlení, kam možná míříš, bylo to, že já jsem každý den, když jsem uh, od ráno uh, vozla do školky, jedno z těch uh, třech, nebo možná dvě už jsem vozila, tak jsem potkávala uh, takovou sličnou dámu, hrozně fajn která uh, vozila uh, dítě do školy kamaráda mého syna. A shodou okolností to byla uh, partnerka ve společnosti PVC. A upřímně já jsem uh, trochu záviděla, trochu obdivovala to, že ona vždycky krásně oblečená, relativně v pohodě, dá to děcko do té školky a jede do té práce v takovém klidu a já se vracím téměř v těch teplákách zpátky k tomu ročnímu děcku a trochu mě to nahodávalo. No a tak jsem v jednom okamžiku jí to je ty své ani ne pochybnosti nebo závis, jak to budeme nazývat, vlastně s ní nazdílela. Obdiv. obdiv ten obdiv, obdiv učiní, ano, to hezký, ten obdiv je hezký. Nazdílela a ona říká, hele, tak pojď zpátky do PVC, pojď si nějaký projekt. Tak jsem zkusila. Udělala jsem si jeden, dva, tři audity a přišla jsem na to, že mě to baví, tak jsem se vrátila zpátky do PVC postupně. Zpátky domů. Zpátky domů. A to domů je hrozně důležitý. Já vlastně, jak jsem překročila ten práh toho PVC na tom Slovensku, já jsem věděla, že jsem doma. Já jsem to opravdu věděla, Přestože jsem to měla ráda v těch bankách, ty lidi, kteří kolem mě byli, to, co jsem vybudovala, bylo super. A těžím z toho do teďka. Ale návrat do PVC byl návrat domů z toho titulu, že okamžitě se kolem mě objevovaly takové ty symptomy toho, tohoto je společnost s lidmi, se kterými já chci být. Mm -hmm. Každý ten jednotlivý člověk byl inspirativní, nápomocný a celé to prostředí bylo pro mě hrozně fajn. Já jsem se tam cítila jakoby mm. velmi, velmi dobře a, a vlastně jsem nechtěla odejít. To je jako... <laughs> Důležité ale vzpomenout, že určitě neboli len ľahké časy, byly i těžké časy, a k kterým se ještě teda dostaneme, mm. ale má záujíma, protože z pohledu ženy, prostě pro mnoho žen je velmi těžká představa prostě budovat kariéru, mať tři děti, mať ambiciozného manžela a, a všetko tak nějak zvládat, jo? svoju kariéru, svoju rodinu, prostě, aby, aby žádná strana nějak neutrpela. Tak prosím tě, vysvětli mi, ako je to možné, ako to prostě sklbíš dohromady, aby na všetkých stranách to fungovalo. že netrpí tým rodina, nebo no netrpí tým tvoja kariéra. Zpátky. Vezmu od konce to jednodušší. Moje kariéra tím netrpí, protože já nikdy nebudovala kariéru a nebudu kariéru. Já, to je asi ten jako zásadní, že nemám cíl kariérní. Já chci chodit do práce, odvádět dobrou práci a to, co mě baví. Jestli tím netrpí rodina, tak já samozřejmě řeknu, že ne. <laughs> ale musíme se zeptat mé rodiny, jak to cítí oni. Uh, ale chci věřit tomu, uh, že, uh, že ne zásadně, ale určitě tam byl nějaký diskomfort, který já uh, beru v mnoha ohledech, že byl jako ku prospěchu i té rodiny, i těch dětí, ale rozhodně tam byly i jako oblasti a místa, které by se dali udělat jinak. Když po jako konkrétně, já jsem do té práce naskakovala postupně. To znamená, já jsem velmi Přemýšlela o tom, kdy půjdu uh, z 50 na 60 úvazku, kdy půjdu na 70 úvazku, uh, tak, aby to jako fungovalo. To znamená, já jsem měla to štěstí, že jsem pracovala pro klienty a že jsem si mohla nabrat jakoby, ty klienty tolik, kolik jsem chtěla. Za to mm -hmm. děkuju PVC, že to bylo v období auditu a že to šlo. Uh, takže to byl jeden jako důležitý aspekt, že jsem neskočila na 100 mm -hmm. A jak ty děcka rostly, tak jsem si přidávala úvazy. Velmi druhý element je, to zase jako štěstí v neštěstí, mám aktivní babičky, tchýně i moje maminka. Moje maminka bydlela v tu dobu, kdy jsme bydleli s dětskama v Praze, pět minut autobusem a tchýně pět minut pěšky. A obě dvě měly chuť s dětskama pomáhat. A zároveň já jsem cítila, že to pomáhá těm babičkám zůstat by fit. Mm -hmm. Takže i pro Pošla mě... se pro dobro. No jasně, že jo. <laughs> Ale pro dobro i těch dětí. Já jsem mm -hmm. vyrůstala s babičkou, já nevím, jak mm -hmm. jsem ty. Ale Taky. babička byl strašně jako by důležitý element v mém životě. Takže já jsem to chtěla dopřát i těm dětem. Takže některé ty činnosti, jak říkám manžel, jsem outsourcovala, ale já to neberu jako outsourcování, já to beru prostě mm -hmm. v rámci toho té výchově těch dětí, trávit čas s babičkama mm -hmm. nebylo úplně jako špatně. Mm -hmm. A vím, že vlastně vychovává tě děti vlastně k směru jako velké samostatnosti. Mm -hmm. I ten vlastně způsob zodpovědnosti za školu, což například mě je sympatický. Mm -hmm. Můžeš o tom povedat? Mm -hmm. No, a to je vlastně ten druhý aspekt, který jsem chtěla říct, že v spoustě těch věcí ty dětská Uh, museli uh, být samostatní, protože to vyplývalo z té situace, nebo se mi k tomu musela dovést. Ať to bylo, že relativně brzo začaly třeba z kroužku na kroužky chodit sami, nebo že si sem tam museli třeba i nějakou tu svačinu uvařit uh, nebo přichystat. Tak uh, z tohle titul, ano, naše dětská všichni umí vařit. – Výborně. – Neříkám, že úplně všichni všechno, ale každý se o sebe postará. Jsou schopní zůstat od malička relativně brzo jako sami doma a zvládnout se vypravit do školy, když je potřeba, nebo večer se uložit. Ale zároveň, jak ty říkáš, příprava nebo povinnost, sam, samostatnost ve škole, to nejde tolik za mnou. Tam já bych možná byla víc jako pedantská a asi bych víc dohlížela, ale to jde zase za mým manželem, který nechtěl, abychom je vodil za ručičku, protože je chtěl vychovat k zodpovědnosti a chtěl, aby tu hlavní zodpovědnost, kterou mají, a to je škola, uh -huh. tak aby za ní nesli plnou zodpovědnost. Uh -huh. Takže jsme kolikrát i ve škole třeba s učitelkama měli diskuzi o tom, že úkoly podepíšu, když bude potřeba, ale nebudu je kontrolovat. Uh -huh protože od toho tu nejsem. Já chci, aby odnesli do školy to, co umí a to, co se naučili, anebo co se naučila paní učitelka. A důležité vzpomenout, děti jsou úspěšné v škole. Uh, ano, jsem pišná, jsou. <laughs> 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 no. Marti, vrátím se teda ještě, uh, jak jsem vzpomínala, trošku zpět v rámci tej kariéry, kdy nebyly ty jen krásné momenty, byly možno i těžší momenty. Mm -hmm. A narážím právě na ten moment, kdy vlastně. Si se tak trošku náhodou, nenáhodou prostě stala HR direktorkou. Takže ako se stane, že vlastně direktorka z auditu se stane direktorkou v HR? Hmm. Hmm. Uh, to byl můj, jo, to bylo zásadní jako okamžik asi v mé kariéře v těch posledních let. Jak se to stalo? No. Uh, ta historie je asi dlouhá, jo, ale bez zkratce, já jsem uh, veškerou svoji kariéru, když oni ní mluvím, jako kariéře, protože to je strašně jako, často, to slovo zaznívá, ale uh, budovala na tom, že jsem kolem sebe dokázala vybudovat jakoby silné týmy a vždycky jsem uh, vytvořila tým, který někam posunul mě. Uh, a mojím hlavním cílem bylo pracovat s lidmi, vytvářet jako lidi, který někam. Uh, to dotáhnout společně se mnou, motivovat je a vždycky a velmi často jsem se s těma lidma bavila o tom, jako jak já jim můžu pomoct v té kariéře, protože mě to bavilo. Já mám něco takového jako pomáhat, posouvat a, a tomu mířím. Díky tomu jsem se já byla hodně často jakoby s a, tou bývalou HR direktorkou v kontaktu, protože jsem za ní pořád chodila, co bychom mohli pro ty lidi mm -hmm. z auditu udělat jináč, kam bychom jim mohli posunout. Mm -hmm. A ve chvíli, kdy ona a, byla v očekávání a plánovala tu mateřskou dovolenou, tak přišla za mnou, jestli bych nechtěla krátce tu roli po ní vzít, respektive mě zapůjčila. Mm -hmm. uh, hodně jsem o tom přemýšlela. Co uh, za to právě manžel? Uh, Že přece jen on, on vyšel tak trošku s auditou? Uh, řeknu zase něco, co moc lidi neví. Manžel řekl, ať do toho nejdu. <laughs> a uh, to, protože uh, ví, jaká jsem, že potřebuji věci posouvat, že potřebuji ve vztahu s lidma, s klientama, potřebuji, aby se něco dělo. Uh, a velmi otevřeně uh, HR uh, nebylo to oblastí, uh, která by byla jako tou nejdravější. Mhm. Uh, mm, chápem, chápem. A vlastně takovou orientit a samostatnou. Uh, a zrovna to bylo... Mm, v takovém tom období, kdy ještě nebo byl i covid a ta doba byla složitá a on mi řekl, není to práce pro tebe, to nedáš. Ale to, to by se bylo pro mě větší výzvanou. Tak to je něco pro Martinu. Ano, takže jsem <laughs> ne, do dám, toho šla. Dám. Ne, ne obešla jsem si jakoby současný nebo bývalý leadership a opravdu velmi jsme si jako o tom bavili, že nejsem čárista, ale jestli tu podporu má, jestli mi tu podporu dají, tak to hmm. jakoby na tu krátkodobou nebo uh -huh. na to nějaký krátkodobý období zkusím. Uh -huh. Já jsem to opravdu chtěla a viděla to, že to je na rok. Uh -huh. Znala jsem tu kolegyni, věděla jsem, že je ambiciozní, že se za rok bude chtít vracet. Tak jsem si řekla, za rok to nějak. To vydržíš. To, to nějak vydrží. No a jsou to tři roky. Jsou to tři roky. No, kam co Co bylo, bylo pro tebe nejhorší? <laughs> co bylo nejhorší? Nejhorší byla... Ta změna pohledu uh, na to, jako uh, že HR jsme služba, což mi tolik nevadilo, ale víc jsme byli brány jakoby, náklad pro tu společnost. Teď to není jako špatně myšleno, nechce, aby mm -hmm. někdo se tohle chytil, ale. Uh, Chtěla bych to dostat do toho kontextu, že když pracujete v těch business lineách, jak my to nazýváme, a děláte pro ty klienty, tak nějakým způsobem jsem tam cítila větší podporu a větší prestiž. Protože si generovala profit. Mm -hmm. A teraz generuješ kost. Je to Tak. Uh, Nemyslím si, že generuju kost teď, to mm -hmm. tak bylo. Teď už pracujeme s mentalitou toho, že jsme vlastně i HC a všechny ty org orgány nebo tyhle ty ostatní oddělení jsme nějakou investicí pro to a jsme jako by podporu, aby ty ostatní věci fungovaly, že to je nezbytně nutné. Marti, co máš ještě zajímavé v rámci, nazveme to manažerská dovednost, nebo nějaká mm -hmm. tvoje unikátnost? Zjistil jsi to, jak tuším někde na úvodě, že vlastně ty se rada obklopuješ těmi ambiciózními lidmi, kteří vlastně ťahají za stejný uh, pro vás. Jo, takže prostě těbe podobnými, ale zo, mě to zaujíma. I když jsem vlastně mm. jako tvoja podriadená, já ten pocit nemám, ale možná je vysvětlení ostatních, protože uh, mnoho manažerů má strach z podobných lidí, z ambiciozných lidí vo svojom týme, aby ich neprerástli. Ako s týmto pocitom funguješ ty, alebo prostě, ako máš radu pre ostatných, aby se naopak toho neobávali? V ako s tím pracuješ? No, já o tom jako nikdy nepřemýšlela. Nemáš nikdy strach, že by tě prostě někdo prerástol a byl úspěšnější než ty? Uh... Chci věřit, že teďkon tady nelžu a mm -hmm. že opravdu říkám upřímně, ne, nemám. Uh, já ani se nedívám na ty lidi, jsou ambiciozní. Možná tam nehledám ambiciozní lidi kolem sebe, ale hledám lidi, který ta práce baví stejně jako mě a které ty věci chtějí jako posouvat stejně jako já. Proto tu sedím, Přesně tak. A že se nám to podařilo za ten poslední mm. rok. Já no, děkuji. Ale je to spíš o tom setupu těch lidí, že je práce baví, že chtějí, aby to, co udělají, bylo Velmi dobré k prospěchu té společnosti, toho, co dělají, nebo sami sebe, aby se stále něco učili uh -huh. a aby byli týmovými hráči. To znamená, že my jsme součástí týmu, já tam jakoby nevidím nějakou jakoby rivalitu. A pokud bude někdo lepší a bude to umět líp než já, tak já vlastně budu mít radost z toho, že uh -huh. pomáhá a pomáhá té firmě sám sobě ty věci posouvat. A možná mě oprav, ale uh, já všem dávám velkou volnost tom, hmm. aby ty věci mohly posouvat, ale. protože každý z nás je unikátní, každý umí něco jiného. Já když budu říkat, jak ty věci máte dělat, uh, hmm. tak uh, nevytěžím ten potenciál. Hmm. Je to tak, je to tak. Takže takhle já o tom přemýšlím. Já ten prostor určitě cítím, takže hmm. za ně děkujem zároveň. Marti, čo máš se zaujímat, protože vlastně dnešní mladí lidé hodně rější work-life balance. A nevím, aký work-life balance jsi mala ty na začátku svojej kariéry, či tam nějaký vůbec bol a aký ho máš dnes. A vlastně i relaxuješ. No, na začátku kariéry ten work-life balance opravdu nebyl, protože my jsme žili tou prací. Nás to hrozně bavilo ale upřímně to bylo také dané tím, že byly devadesátky, všechno bylo nové, my jsme měli takových možností tak jako nikdy předtím a možná ani už teďko nejsou. Takže my jsme do té práce chodili a byl to ten náš life. Takže ten balans tam možná byl, protože jsme to chtěli. Chtěli jsme to dělat, pracovali jsme, byli jsme hodně v práci, ale byli jsme mladí, vydrželi jsme spoustu a vykompenzovali jsme si to tím, že jsme společně došli na, na že hráli jsme softball, chodili jsme do těch hospod, takže to bylo by mm -hmm. jakoby fajn. A co tvoj work balance dnes? A dneska, není to ani dneska, ale vlastně s těma dětskama se to hodně jakoby a, přenastavilo, že člověk si musí ten kalendář uspůsobit tomu tak, aby to fungovalo. To znamená, já nemám kalendář a nemám tam práci od 8 do 5, ale můj kalendář je strašně flexibilní určitě pracuju víc než 8 hodin denně, ale nepracuji v takovém tom standardním jakoby režimu. A pro mě je vlastně důležité v každém tom dni, nebo možná ne dni, ale v tom jakoby týdnu, mít těch pár záchytných bodů, který mě baví. A to je? A to je. A... Já potřebuji být venku. Já hrozně ráda chodím po horách, po lesích. K tomu mi pomáhá, teď máme psa. To, kdo ví, tak nikdy jsem se nechtěla, teď mám psa a jsem ráda, že ho mám a nachodím denně jako v průměru 10 kilometrů. To je jako je můj zlatý standard o víkendech mnohem víc. A tím hodně reakcuju. Miluju Jogu, takže mm. hodně relaxuju, když je čas, takže si ráno zacvičím. No, ale mě nabíjí to, že potkávám fajn lidi, mm -hmm. že si dám denně dobrou kávu, dobrou čokoládu mm -hmm. a nezapírám i dobrou sklenku vína. Jasně, těší rada. Tak jsou takové jako drobnosti, které mě těší. Mm -hmm. A Kdykoliv potkám fajn lidi, tak mě to nabíjí. Skvěle. Mě nabíjáš ty, Marti, a nabil má celý tento rozhovor, takže ti za ně velmi pěkně poděkuji. Hmm. A protože musíme i pohovorovat nášho nového člena do týmu, a uvidíme, či, či, nás zaujme, tak se musíme rozlučit. Takže ještě raz velmi pěkně děkuji. No a s vámi, samí posluchači, vidím na budouce. Máte se krásně.